Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust. Vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayů na hru The Binding of Isaac. Přesuneme stůl a pustíme se do randomu Samson. A zkusíme ho. Nehráli jsme ho někdy nedávno? Nebo se mi to jenom zdá? Nicméně Samson, Bloodlust. A je to, jak je to krvavý, tak je to taky bloody neužitečný. A já jsem se tam snažil zapojit nějakou slovní hříčku na bloodlust a bloody, co se v angličtině týče jako použití. Za každého zabitého nepřátele v pokoji dostanete plus 0,28 damage a snižuje vám to v podstatě šanci, když to máte získávat dobrý itemy. D20. Můžeme rerollovat, co je na zemi, normální dropy v podstatě, ne itemy, jako jsou normální itemy. Nicméně, jak jsem říkal, Bloodlust za každého zabitého nepřátele v pokoji dostanete plus 0,28 damage. Může to jít až k maximálně asi 3,3, pokud se nemýlím. Je to špatný item, hlavně z toho důvodu, že nemůžete dostávat, nebo máte omezenou šanci dostat dobrý itemy potom, to je hlavní věc. A není to zase tak užitečný, jak si některý můžou myslet, protože v pokojích, kde je hodně nepřátel, v pokojích, kde je hodně nepřátel, kde to opravdu jako začne hrát velkou roli, tak ty pokoje jsou tak jednoduchý většinou, že to tam vůbec nepotřebujete, A pak možná se to hodí ještě na pár bossů, mimochodem Monstro není jenom jeden z nich, ale je hodný, že nám tam dal ty dvě mouchy, což nám zvýšilo damage aspoň o půlku. Je to dobrý třeba proti Duke of Flies, nebo Huskovi, nebo něčemu podobným. Ale potom, ke konci hry už v pokojích prostě nemáte tolik nepřátel, to znamená, že dostanete maximálně tak 0,3 bonusový damage. A to snížení takhle na začátku na získání dobrých itemů je radikální. Je to asi 40% nebo kolik, aby se nám dobrý item objevil v treasure roomu. Takže, nebo já říkám dobrý item, on je to item z listu speciálních itemů. Jo. Například paradoxně není tam Polyphemus ani Mom's Knife. Ale jsou tam ostatní dobrý itemy a vždycky, když získáte nějaký item z toho listu, tak se vám sníží šance na získání dalšího itemu z tohohle listu. HP up je dobrý, taky dostaneme damage up 0,3 jenom, ale stejně, aspoň je to nějaký damage up. Tady není ten, tady není secret room, dobře, jdeme do dalšího patra. Strength karta mimochodem je v podstatě efekt Magic Mushroom na jeden pokoj, zvýšený damage asi 1,5krát, pokud se nemýlím, možná to může být trošku jiný číslo. Ale hop, ne, mě trefil. Sakra, aspoň mě netrefil ten šampion, když nic jinýho. A taky nám to na jeden pokoj přidá život. Což taky není úplně špatný, ale spíš tam jde hlavně o tu damage. Tak a kdybychom měli Gapy Spo, tak to můžeme použít, přidat si tím život a potom to srdíčko proměnit ve 3 modrý. A získat zdarma 3 modrý srdíčka. PhD si vemu, ale pravděpodobně až potom, co dodělám tohle patro. Odhaluje vám pilulky, má určitou šanci, že za jeden frame, který běží váš hra, vám to odhalí pilulku, to znamená, že kdybyste byli teoreticky velice, velice nešťastní, tak se může stát, že se vám ta pilulka nikdy neodhalí. Jo, je určitá šance na jeden frame, že se vám odhalí ta pilulka. Modrý srdíčko. A taky to regeneruje dvě černý srdíčka a ty pilulky nemůžou být špatný. Já jsem si říkal, že počkám až na konci patra, aby mi to ještě tak mohlo zregenerovat, po případě dvě černý srdíčka. Ale jelikož mám tolik modrých, tak mi to pravděpodobně za to ani nestojí. Na bossovi předpokládám, že použiju strength kartu. A pokud to nebude nějaký husk nebo Duke of Flies, kde to pravděpodobně nebude potřeba. A je to z toho důvodu, abych ho zabil samozřejmě co nejrychlejc. A bez pokud možno žádný damage do červených srdíček. Což by nám snížilo šanci na to, že získáme Devil Room o 35%.
což není pěkný. A když se nám podaří nedostat damage na patře do červených srdíček, tak se nám ta šance zvyšuje o 99%. A normálně přirozeně máte 1%, to znamená, že celkově můžete mít až 136%. Bez žádných itemů, samozřejmě pokud máte pentagram nebo Book of Belial, tak se vám tahle šance ještě navyšuje. O nějakých dalších dohromady asi 40%, takže můžete mít 180% šanci, pozorno, je to úplně k zblázení, je to potom, pokud chcete bojovat úspěšně s mouchama, nebo neúspěšně, ale abyste nedostali z největší pravděpodobností žádnou damage, tak můžete stát tady ty horní liny, horní hrany, a oni se k vám nedostanou 99% času. 6 centů, víte co, půjdeme na bose, až potom se půjdu podělat do nějakého kursu, takže já použiju tohle, což je zajímavý, že nám asi nemáme moc základní damage, to znamená, že ten damage, já jsem trotl, víte co jsem měl udělat? Já jsem to měl použít až na toho, až na deal s ďáblem, protože bych měl o srdíčko navíc v podstatě, ale pak bych ho pravděpodobně stejně dlužil, takže je to jedno. Nicméně tamhle máme další modrý srdíčko, ještě mě to trefí, vážně? Dostaneme jedno modrý z něj, tamhle je truhla, a proč ne? Třeba to bude dobrá karta, další strength karta, to není špatný. Vezmeme si Cube of Meat a půjdeme sem. A já si vemu Mark. Vemu si Mark, protože mi přidá jedno modrý srdíčko a jeden celý damage. Sice to bylo pravda za dvě, ale co se dá dělat. Třeba dostaneme tady další dvě zpátky. Dostali jsme pilulky. Takže počkáme, až nám je PhD ukáže, co v nich je. Tears up, to je moc pěkný. A tady to Balls of Steel, prosím. Speed up. Ne, Mark vás taky zrychluje mimochodem. To znamená, že proto to nechci. Sakra, zahrajem to třikrát. Protože proč ne, já pak to stejně vybouchnu, abych se dostal pryč. Tak. A dostal klíč z toho, tak to nebylo vůbec špatný. Vybuchneme to. A dostanu další klíč a další 2 centy, což je super. A mám 1,5 modrýho srdíčka, což, co si budem nalhávat, není ideální situace. 6 cent. Pak. No dobře, nedá se nic dělat, když už jsem to otevřel, tak tam aspoň půjdu, přece to nevyplejtám. Sice je velká šance, že přijdou nějaký dobrý item za 15 centů, ale to se nás dělat. Naštěstí jsem nepřišel dobrý item za 15 centů. Ale koupím si ten klíč. Přišel jsem o leather, který není nic extra. Už máme taky černý slzy, což znamená, že máme 5,5 nebo víc damage. Což je samozřejmě super, takhle brzy na začátku. Samozřejmě, že k tomu velice... A teď nemáme tu bombu na tohle. A nemáme bombu ani na tohle žebráka. Sakra, nemáme bomby absolutně na nic, pokud vám to nedošlo. To tak bejvá, když nemáte žádnou bombu. Tak, asi půjdu rovnou na bose. Protože proč ne? A je to naprosto k ničemu item dostaneme z tohohle bose. Což je samozřejmě nepříjemný. Nemám rád na nic itemy. Logicky, protože jsou na nic. Tohle mě málo trefilo. Myslím, že mě zachránila Cube of Meat dokonce. Ani nemůžu používat bomby na to, abych po něm vystřelil. Teda abych mu je dal do toho, do čumáku napral. Protože žádný nemám, logicky, jsme zase u toho problému. Že nemůžu ty bomby použít, když žádný nemám. A teď samozřejmě čím menší je, tak tím je mrcha rychlejší. Ale to nás nějak netrápí, tady to si nevemu. Deal s ďáblem jsme nedostali, není se čemu divit, sice jsme měli pořád těch 136%, jenže tentokrát vydělený 4 mám, protože už jsme ho viděli na minulém patře. To znamená, že jsme měli nějakých 34 nebo něco podobného. A to už je pochopitelný, že ho nedostaneme. Prosím, udělej boom. Dobře, žádný boom nebude. Nevadí. Mimochodem, nezapomeňte, že máme Tears up z toho, z pilulky. Proto střílíme o něco rychleji, samozřejmě. Do curse roomu nepůjdu, pokud nedostanu HP upgrade bossem.
Lard, no to je nádhera. No to je nádhera, nevidíte to taky? Tak rádi, jako já. Lard nám přidá dvě srdíčka v podstatě. Book of Shadows. To je taky dobrá věc, ale ty dvě srdíčka budou naplněny jenom z poloviny. Tak, já to použiju, když jdu tam, protože je šance, že nás to portne do Devil Roomu. To znamená, že bych potom... No víte co, já si Book of Shadows nechám. Tak, možná se ti zdá, slova jsou zmatený. Dělám, co se dá, věřím na usmíření. Vždycky, když řeknu možná, tak mi tato písnička vystane v hlavě. Mimochodem, tak, mouchy sněste je. Ale radši bych teda, abyste je nesnědli. Já k tím dvou mám se nemůžu dostat, protože je to takový zbytečný plejtvání. Ale to se nedá nic dělat. Do obchodu ne. Já potřebuji dobrý dodge, což se mi naštěstí povedlo. To nebylo jen tak tak, už mě málem trefil. To bylo taky jen tak tak, tohle bylo taky jen tak tak, všechno je jen tak tak dneska, dostanu i bombu. Takže já to risknu, jo. Nebo mám dát ty 3 centy radši žebrákovi a potenciálně z toho dostat další bombu. Lard nás mimochodem taky zpomaluje. Jen tak, kdybyste to nevěděli. Uvidíme, možná všechno, co tam na zemi bude, tak to rerollnu. Ale vypadá to, že... Jo, teď já jsem vlastně blbec. Tam nemohl být přece Secret Room, protože bych ho viděl v Curse Roomu. Sakra. Sakra, přišel jsem o bombu, zbytečně nedá se nic dělat. Jo, bossa už máme zabitýho vlastně, takže to je fajn. Možná jsem to radši měl použít tady tu bombu. To by mi přineslo víc. A nebo tady, klidně kdekoliv jinde jsem ji měl použít. A bylo by to k něčemu aspoň. Tady to bylo úplně k ničemu. Little Chana nechceme. Každý určitý počet pokojů, asi 4 nebo 3, nebo tak nám bude dávat půl červeného srdíčka. Což je úplně, nebo není to úplně zbytečný. Ale kdybychom měli třeba relik, nebo něco podobného, která by nám měla dávat modrý srdíčka každých 5 pokojů, nebo každých 4 pokoje, a měli byste tyhle dva navzájem, tak vám každý z nich bude dávat ten jejich drop každých 7 pokojů až. Takže z toho důvodu už jenom se rozhodně nevyplatí Little Chad brát. Little Chada. Malýho Chada brát. Protože byste toho mohli potom litovat, jelikož byste přišli o spoustu modrých srdcí. Tak. Zajímavý je, že i když jsme se Samsonem většinou mám problémy, co se života týče, i když ne, že bych teďka neměl, jo, mimochodem. Au. Fuck. Pač, to byla chyba. Měl jsem pravděpodobně použít Book of Shadows tam, i když ten pokoj nebyl zas tak hrozný na to, aby to ospravedlnil, ale nabíjí se každý 3 pokoje, takže jsem stejně měl. Dostaneme bomby, konečně, Bob's Curse. Máme zároveň jedovatý bomby a zároveň nám taky 5 bomb přidalo, což mi teďka vůbec, ale vůbec nevadí. Sice nevím, kde je Secret Room, ale pokusím se ho najít. Mimochodem tady ty chargery, které jsou spawnutý z té fistuly, tak mají jenom polovinu životu toho, co mají normální chargery, protože jsou spawnutý z dalších jiných věcí. Takže se nedivte, že je dáváme případně jenom na 2 rány, protože je to tím, že mají méně životu. Tak jeden keeper podvádí a vyskočil z klece. Podvodník jeden. Ale já bych si s ním měl poradit poměrně jednoduše, tak. Paráda. Jo. Proč ne? Zkusíme nezabít toho potom. A v první řadě teda uděláme tohle. A budeme ho hrát, dokud nám to nevyprší. A třeba se vyplatí. Ne, už jsem přišel o srdíčko, ale válí se mi tady minimálně jedno celý, takže je to jedno. Dobře, já to do něj vrazím spoustakrát, ty srdce, jo, tady je celý dokonce. Takže si můžu zahrát ještě jednou, health up, wow,
Dobře, to beru. Jo, tak já jsem ho vlastně nemusel hrát, co, protože bych měl víc životů. 3 životy! To je fajn, to se mi líbí, dokonce jsme zabili spousta Battle Crew. Jedním výbuchem, což se mi taky líbí, protože ty jsou taky dost otravný. Dostanu ještě nějakou bombu. A... Ne. To jsem nechtěl teda. To jsem nechtěl. Já jsem doufal. Měl jsem hned, jak jsem do toho pokoje vyběhnul, tak nevím, co jsem tam dělal. Měl jsem automaticky tam zaběhnout dolů prostě. A šít to do nich ze strany. Což jsem z nějakého důvodu neudělal, vůbec nevím proč. No, ale to se samozřejmě nedá nic dělat. Šanci na Devil Room už jsme propásli tím, že... Dobrý. Nebo ne úplně špatný teda. Tak, opatrně. Tady to je mimochodem pěkně stupidní room, pokud jste to nezjistili. Respektive pokoj. To bylo velice jen tak. Jediný, co mě zachránilo, co si budu nalávat, je to, že jsem neměl zas tak úplně špatný množství damage. No, teďka čelím rozhodnutí. No, půjdu sem každopádně. A Book of Belial je taky dobrá. Book of Belial je možná lepší. Nicméně, použiju Book of Shadows na to, abych vecpal nějaký srdce tomu satanskému ďábelskému žebrákovi. Mimochodem, u něj je šance, že se nikdy nevyplatí, protože na rozdíl od toho normálního má určitou šanci na každý srdíčko, který mu dáte, že vám za to něco dá. Na rozdíl od speed up, ten nechci. Sakra. Jak my to uděláme? Na rozdíl od normálního žebráka, který se po určitým počtu musí vyplatit. Tak, snad tam nebude greed. Greed tam nebyl. Ale je tam tady to. Což mi asi je úplně k ničemu. Takže se aspoň pomocí toho můžu dostat sem, když nic jinýho. Vzít si Book of Belial a pokračovat dál. Hach. Nebylo to dobrý rozhodnutí hrát to ještě jednou. Necítím se úplně ideálně. Jo? Jenom sedím srdíčka. Sice jako tři kontejnery na srdíčka je skvělý naprosto. Jo? Ale... Kdybych aspoň získal peníze v tom secret shopu, tak jsem mohl jít do obchodu a trošku se zregenerovat. A samozřejmě, že dostaneme ještě tohodle. Tak, opatrně. To bylo taky velice jen tak. Tohle bylo možná ještě víc jen tak. Uf. Nemůžu říct nic jiného než uf. Protože jsem to přežil velice těsně. Možná víte co? Já tomu blbýmu žebrákovi dám ještě polovinu toho srdíčka. A jestli se mi nevyplatí, tak mu nic neudělám, ale budu naštvaný. Shit. Yes. Yes, tohle sice pravděpodobně není úplně tak dobrý. Ale je to lepší než to, co jsme měli. Takže já proměním 2. Důvod je ten, že chci mít na příští level šanci na ďábla. Hodně procentní, protože už je to 2 levely, co jsme ho neviděli, takže ta šance už se zase resetuje. A taky samozřejmě... on mě trefil.
Taky samozřejmě chci mít. Chci mít to. Chci mít nějaký srdíčka na to, abych mu mohl nějaký svoje životy věnovat. Tohle mě nemělo trefit, podle mě. Ale budíš. Já myslím, že jsem stál na dobrém místě. Ale nedá se nic dělat. Doplním si tady to, to je taky dobrý. A o co se budu snažit je najít co nejdřív bosse. Samozřejmě. Abych zbytečně času netrávil na patře. No tak, umři. Mozku jeden. Já nevím, jestli ten mozek. Opravdu. Dobrá. Budíš Book of Belial. Protože vím, že budou ještě před bossem tři pokoje, nebo můžou být před bossem tři pokoje, aspoň když nic jinýho. Takže z toho důvodu se nebojím jí použít. Tak. A zatím mě to rozhodně nespálilo. Musím být trošku, já to říkám vždycky, ale když mám Book of Belial, tak musím být trošku, jak to říct, liberárnější s tím jejich liberálnější, to je to slovo, s její použitím. To znamená, že bych ji měl používat častěji. Tak, jedno modré srdíčko. Získali jsme zpátky za to, jak jsme na tomhle pokoji ztratili spousta životů a půjdeme doleva. Proč ne? Dobře, tak tady nabití nebude mimochodem, pokud jste to nezjistili. A můžeš umřít, prosím. Děkuju. Ty taky, když tak. Paráda. Opatrně. Já si takhle budu mluvit sám pro sebe. Tak. Klíč, to je dobrý. A rovnou se podívám do treasure roomu, protože není jediný důvod, proč by ne. Spider butt. To není úplně špatná věc. Zpomaluje všechny nepřátelé v pokoji a dává jim 15 damage. Já se musím napít, pardon. Mám nějaký vyschlo v krku. Akorát jsem donatočil hodinový spelanky, který už vy jste viděli. Takže doufám, že se vám líbily mimochodem. Jelikož... Wow, Cube of Meat, děkuju. Ne, jelikož kvůli tomu mám vyslov krku. Dvě bomby za jednu bombu určitě. Tak, já se tam půjdu aspoň podívat, když nic jinýho. Protože za to, abych se tam šel podívat, samozřejmě nic nedám. Mám takový pocit, že jo, dobrý, že ho nezabiju do té doby, než nepoběží ke mně. Zlatá truhla nechci, ale tohle si vemu a tohle si taky vemu. Že bychom se konečně podívali do obchodu. Po dlouhý době. Hop, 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 a hop, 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 a hop. Ještě jednu jo. Ještě jednu po mně chceš. Sívem. Proč ne? Ty to budou už jenom tři. Raz, dva. A ono zničil možná. Ne, já byl moc nezničil tamhle ten. Jo, já mám víc damage vlastně. Já mám víc damage. Já jsem trtl. Protože jsem zabil víc lidí v pokoji. Samozřejmě. Tak Giš to mi wow, vůbec nevadí, ačkoliv tohle po mně vystřelil vážně rychle. Samozřejmě tím, že tam byly ty dvě mouchy, tak jsme získali ještě o 0,56 damage navíc. Což je fajn. A dostaneme Lil Gishe, což je familiar, který nás bude samozřejmě následovat a bude zpomalovat nepřátele, což je pěkný. To se mi líbí, zpomalování nepřátelů mám rád. Mimochodem všimněte si, už jsem to možná říkal, jak zabijeme ty malý kloty, my se jmenujeme kloc, jak je zabijeme na jednu ránu, tak je to tím, že oni už mají samo o sobě, mají normálně, mají poměrně málo životů. Ale tím, že teďka je spawnuje Giš, tak oni mají ještě méně životu, logicky, a tudíž je máme na jednu ránu, tak co tu máme. Tohle jsem přesně doufal, naprosto upřímně. Pact nám dá dvě modrý srdce, což budeme mít v podstatě za ty dvě červený, 0,7 tears up, 0,7 tears up a ještě 0,5 damage nám přidá navíc, takže je to fajn. Vememe si Giše, nebylo tam... Jo, to jsem jenom zdal, já jsem se na to pořádně nepodíval. Ale, z nějakého důvodu jsem si myslel, proto jsem to nevzal rovnou, že se mi tam objevila
8 Ball, což je Shield Speed Up samozřejmě. Asi jak jsem se na to díval jenom periferně, tak... tady spousta šancí na Secret Room, sakra. Jak jsem se na to díval jenom periferně, tak jsem si myslel, že je to prostě 8 Ball, protože ono to má, je to černý, má to podobný tvar, samozřejmě je to kulatý, to znamená, že to logicky má podobný tvar. Co já teďka udělám? Doničím patro. Samozřejmě, nebo ono to není samozřejmý. To bylo jen tak. Mohl jsem to rozhodně přežít bez úhony tohle, mimochodem. Ale sami jste viděli, co se stalo. Nepodařilo se mi to. Nezareagoval jsem dostatečně přesně. A je to? No, není to ničím. Jsem chtěl říct, že je to tím, že jsme měli ten, že jsme měli speed up z Mark, ale zároveň jsme měli speed down ze sádla. Takže pravděpodobně je to vyrovnaný. Další tam bude pravděpodobně Book of Revelations, ne? Takže já ji použiju jednou. Když použijete Book of Revelations, tak když budete moc, tak na daném patře budete bojovat s jezdcem apokalypsy, a tím myslím, když budete moc ve smyslu, jestli tam už není předem daný boss, jako je třeba máma nebo něco podobného. Tak rychle zareaguj, což se mi naštěstí povedlo. Little Gish odved taky dobrou práci. Paráda. Už jsme zabili dva. To znamená, že teď už to půjde jednoduše. Dokonce tady máme i to. On u toho vybouchne. Paráda. Ještě bych mnohem radši teda, kdyby tam byla v tom Small Rock. Ale to se nestalo samozřejmě. Co já teď udělám? Víte co? Zkusím doufat, že tam bude 2 centy a klíč. Range up. Tak to není špatný. Za bombu a klíč v retrospektivě asi bych do toho nešel znova. Ale to se nedá nic dělat. Aspoň máme 14 centů. Když nic jiného. Tak jdeme dál. Jdeme do dalšího patra. Tak začínáme běhat mráz po zádech, protože to neběží úplně špatně. Máme solidní damage, což je vždycky fajn. Všimli jste si, jak vybouchla mimochodem? A toto byla ta sakra, která střílí zase moc vážně. Tak jsem akorát to srdce získal zpátky. Jsme moc pomalí na to, aby se tam dostali bez damage, co? Tak tomu pokud možno vyhnu. Sice to byla červená moucha, jak jste si mohli všimnout, ale když zničíte tu červenou mouchu dostatečně rychle po tom, co se spawne, tak ona bude mít pořád, ona bude mít atributy obou. To znamená, že zároveň, když jsme ji zabili, tak vystřelila ty slzy a zároveň i vybouchla. Ha? Samozřejmě, když už jsou to ty vybouchávací, tak ty jenom vybouchávají, jo. Ty vám taky nevystřelej slzy. Z nějakého důvodu to takhle je, nevím proč. Nevím proč to tak je. Máme 15 centů, což je fajn. Ale nemáme, jděte pryč. Já myslím, že to bylo dobrý použití Book of Belial. Takže začínám to učit používat častěji. A to mě těší. Tak, Small Rock, konečně už. Je tam. Takže to je Damage Upgrade. Speed Down, takže použiju pravděpodobně tu Speed Up pilku, aby jsme neměli moc Speed Downu. A taky je to Tears Up, takže budeme mít spousta Tears Upů už. Což je moc pěkný samozřejmě. Já jenom doufám, že tam nebude červený srdíčko. Teda... Já chci mít nesmrtelnost toho Polaroidu, sakra. O to jedno srdíčko mě to nevytáhne. Já ho brát nebudu. Navíc. Ale musím mít tam doprava. A vůbec se mi to nelíbí. Takže co já asi udělám je tohle. To mi přijde jako daleko lepší možnost, než zbytečně ztrácet životy, naprosto upřímně.
Hned tady máme tohle, tak se tam podívám. A tohle můžu použít jako bombu. My little friend, my friend, nebo něco takového, best friend. Položíte to na zem a ono se to v podstatě jakoby v očích nepřátel stane váma. Jo? To znamená, že oni k tomu poběžejí, budou si říkat, jo, zabijeme tě a ono to potom vybouchne. Takže to je ono. Ty, a tady vůbec nejsou žádný bojovací pokoje? Co to sakra je? To nebudu mít na bitvu Book of Belial? Na mám jiný fight nebo co? Budu, ale je to zase tenhle stupidní pokoj, pěkně. Tak já počkám, až přeletí na druhou stranu. Samozřejmě. A pak ho pokud možno zabiju. Tyjo, spawnuje teda velký množství much. Ne! Moc rychleji. Zabije se o ty bodáky? Dobrý. To byl poměrně triček. A tady je to samý samozřejmě, nebo ne to samý, ale hodně podobný. Akorát tam nejsou nikde ty bodáky, což je vždycky fajn. Nebo oni to nejsou přímo bodáky, jak se jmenují, pouky. Jedny jsou poukies a jedny jsou slides. Myslím, že tady ty jsou zrovna slides. A tam ty takový ty šedivý. Ty obyčejný jsou poukes, poukies, něco takového. Přijdeme o srdíčko, půjdeme sem, znovu za to bude stát. A ukázalo se, že to za to nestálo. To se nedá nic dělat samozřejmě. A víte co, proč ne. A tohle za to stálo. Já jsem teda doufal, že se něco takového stane. Nevěřil jsem tomu, ale doufal jsem v to. Takže evidentně doufání stačilo. Tak opatrně. Nedělat přímo kruhy. Protože většinou, když děláte přímo kruhy, tak se stane, že naběhnete zase zpátky do těch střel, který vystřelil někdo jiný. Takže nedělat přímo kruhy, když uhejbáte lípru. Jenom tak jako divně kroužit. Takže tohle mi za to stálo. Pravděpodobně ale zase přijdu o polovinu srdíčka tady. Haha, žádný takový, tak to bylo fajn. Klíč? Ne. Dobře. Máme ještě pár dalších pokusů. Tady k tomu se nedostanu. Nevadí, se tady k tomu se taky nedostanu, co? No bych se dostal, ale stálo by mě to dvě bomby, ale já si konečně chci v tom obchodě něco koupit, sakra. To znamená, že já ten klíč dostanu. Žádný klíč pro mě, ale mám cent navíc, kdybych ho potřeboval. Takže to znamená, že asi můžu jít do arcadu a něco tam vytvořit. Nevím co ještě, ale něco určitě. Tak. Uiii. Jsme poměrně dost pomalí. Zkusíme, jestli tady nebude něco dobrýho. A není tady nic dobrýho. Možná vybouchnu tebe. Jenom kvůli tomu šanci na klíč. Ne, pilulka. Další speed up. Dobře, tak tolik speed upů vážně nepotřebuju. Nemá cenu asi tady truchlit na tomhle patře, že jsme se zase nemohli podívat do obchodu. Jak to tak obvykle bývá. A vlastně když mám těch 15 centů, tak si za ně aspoň zahraju tady to, když nic jinýho. Tak třeba dostanu nějaký užitečný trinket jenom na ten jeden malý fight s mámou. A nebo jo, třeba cancer, což je naprosto skvělá věc. Mimochodem cancer, mnozí si domnívají, že zvyšuje tears up, nebo zvyšuje slzy, dělá je to tears up, což v podstatě je pravda a není. Ona snižuje zpoždění mezi vašima střelama. Což znamená, že v praxi, když máte zpoždění mezi střelama 4, tak vám to v podstatě fire rate zdvojnásobí. A když máte zpoždění mezi slzama jenom dejme tomu, nebo ne jenom, když máte zpoždění mezi slzama nějakých 16, to znamená, že střílíte vážně pomalu, tak vám to sníží na 14, což samozřejmě není zas tak markantní rozdíl. A poslední 2 centy tomu dáme. A karta, dobře. Co je to za kartu?
The Empress, což se mi rozhodně hodí. Tak. Něco posledního? Ne. Já si vemu tady to a tady to. Vemu si ten jeden speed up, protože si vemu Small Rock samozřejmě. A Small Rock nás zpomalí ještě o něco, takže budeme pravděpodobně na něco kolem optimální rychlosti. Jo, tohle je dobrý, tohle se mi líbí. A máme 0 centů, 0 bomb a 0 klíčů. Dobře, jdeme zkusit zabít mámu. A naštěstí je to ta jednoduchá máma, která nespawnuje žádný nepřátelé. To znamená, že můžu stát tady. Nemusím ani používat Empress, abych si zvýšil damage asi o 3,25, něco takového, což může být vážně dobrý. A v podstatě ji zabiju. Vemu si range up, protože proč ne? Vemu si Polaroid, víte co? Jo, vemu si Polaroid. Vemu si Polaroid, nenechám si cancel. Tak. A já dneska asi, pokud se mi to aspoň jenom trošku poštěstí, tak nevím, jestli Utero je ta jednodušší nebo ta těžší. Pokud se mi to aspoň trošku poštěstí, tak půjdu do toho, půjdu zabít ďábla, protože musím získat konečně Platinum Gear a jeden z posledních věcí, co musím udělat, je zabít se Samsonem ďábla. Takže to zkusím udělat. A jak já bych se rád k tomu modrému srdíčku dostal? Chcete vědět, jak rád? Takhle rád bych se k tomu srdíčku dostal. To, že ho zpomaluje Little Gish, je naprosto výborný, protože jak si můžete všimnout, on nemůže chargeovat vůbec. Blbeček. A, klíč je fajn. A to znamená, že teoreticky, jelikož jsme drželi spousta knih v ruce, já jsem to, ten Monster Manual jsem se nedotknul, co? V té minulý knihovně, to znamená, že tam bude. Jo. Sakra. To byla chyba. Protože no, akorát by tady byla dvakrát Telepathy for Dummies, takže je to jedno. Teďka už budou v té knihovně ty itemy. Takže když na příštím patře, třeba se štěstím, dostaneme další knihovnu. A ta šance je asi 1/4, což samozřejmě není úplně nejmíň. Tak tam v ní budou už itemy. A doufám, že tam budou nějaký dobrý, ten třeba Polyphemus nebo něco takového, to bych si nechal líbit. Protože máme poměrně vysoký fire rate, i když jsme se teda museli zbavit cancer, museli jsme se zbavit rakoviny ve prospěch Polaroidu, což je pravděpodobně výměna, kterou by kdokoliv provedl bez váhání. Ale tady jsme si nad tím museli zapřemýšlet trošku, tak tam bude nějaký conquest nebo něco takového. Ne? Double Loki. Což je pravděpodobně to nejlepší, co jsme si mohli přát, mimochodem, pokud to nevíte. A díky tomu, že máme Cube of Meat, wow, my jsme ho skrz z něj jsme naprosto propálili. A dostaneme health up, který já si nevemu, samozřejmě. Protože by mi to zkazilo nesmrtelnost Polaroidu. A půjdu do dalšího patra. A tady už budeme bojovat s It Lives. Takže to by měl být poměrně jednoduchý fight. Sice nemáme žádný, jo, máme jednu bombu. Máme jednu bombu a 2 centy. A já jsem se nevzal na minulém patře to modrý srdíčko. I když jsem pravděpodobně mohl, že tu bombu jsem tam někde získal. Jinak všimněte si, že Samson strašně odstřeluje nepřátelé od sebe, jo? Je to tím, že myslím, že má maximum shot speed up, což samozřejmě nikdy není ideální, protože pak, jak si můžete všimnout, odstřelujete nepřátelé strašně daleko od sebe. Jdi pryč. Wow. Ne, shit, už jsem to málem zvládnul jenom s jednou damage. Což by byla taková nádhera. Protože to je něco, co se vám na tomhle pokoji nepodaří zase tak často. Sakra, no nedá se nic dělat. Nezvládli jsme to jenom s jednou damage.
Ale dvě taky není úplně hrozný, co si budeme nalhávat. Ne. Pak. Tohle bylo tak stupidní ode mě. To bylo tak stupidní ode mě, až to pěkný není. Tak stupidní to bylo, až to pěkný není. Tak. Já sice... zpátky... sem. Sice mám jenom tak málo bomb, jenže šance, že... tady někde bude modrý srdíčko, je tak velká, že jsem ochoten... ochoten to risknout. Bohužel, tam nikde nebylo. A po druhý už jsem nestihnul včas víc toho pokoje, to znamená, že jsem nezvýšil rádius té bomby. Což samozřejmě chyba, ale nedá se nic dělat. Nemůžeme dostat nějaký boss challengeru, tady ty v těch většinou nic nebejvá, totiž jak si můžete všimnout. Aspoň, že dostáváme ty bomby, když nic jiného. Takže tohle taky není cesta k bossovi. Vypadá to, že vyčistíme celý Utero, než se dostaneme k bossovi. Na minulém, na Utero 1 jsme měli štěstí, že jsme se k němu dostali poměrně rychle. A tady to zdaleka tak rychle nejde. Teda ne, že by to nešlo zdaleka tak rychle, ale... nenašel jsem ho prostě tak rychle. Giš odvádí skvělou práci. Fakt, do té doby, než jsem se nenechal stupidně trefit. Samozřejmě. Aspoň dostáváme spousty bomb, když nic jinýho. Tak, tady to by mělo být bez problémů, poměrně. Respektive, neměl bych dostat žádný damage tady, samozřejmě tyhle ty paní mají spousta životů. Ale já nemám úplně jak zahození damage. A pilulka, něco dobrýho, prosím. Health up to není teda, full health, to by mě taky nezachránilo. Asi nevím, co jiného bych chtěl. Pretty fly bych chtěl. Bombs are key. Tak to teďka rozhodně nechci, protože... bomby jsou mi cennější. Je to ta sama? Není to ta sama. Co je sakra tato? Health up. Ne. Sice už bych měl, kdybych vzal všechny ty health upy, tak už bych měl 3 životy. Ale bohužel... bohužel jsem to neudělal, jste si nevšimli. To znamená, že... wow, to bylo jen tak. Nemám 3 životy, ale zase mám tu nesmrtelnost Polaroidu, což mi přijde jako daleko lepší věc. Tak zničíme tebe, protože ty mě štveš. Tak hodíme tam bombu. Musím si ušetřit bombu na toho, až tam naběhnou najti, protože s těma se mi nechce moc patlat. Samozřejmě. Tak dobrý. Už, jo, to jsou oni. A i všichni umřou, což je fajn. Teďka už pravděpodobně kdokoliv, kdo tam bude, tak s ním se budu vypořádávat normálně. A teď dostaneme do stádia, kdy opakovaně střílí bomby, nebo to, respektive, protože je to it lives, to znamená, že to dostaneme do stádia, kdy opakovaně střílí bomby. A zabijeme ho, bez problémů, jsou tady nějaký mouchy. Nevadí, umřete. A já jdu do showlu. Stejně tohle není run do katedrály na Blue Baby Isaaca. Takže mě to nemusí ani mrzet. Jdeme tam. Nemám mapu, nemám nic. A wow. Tohle, nevím jak jsem nedostal damage, ale jsem za to rád, že jsem ho nedostal. Jako, mám takový pocit, že... se dostaneme... jo, samozřejmě, že jsem si ho hodil přímo na sebe. Že se dostaneme... do... fuck. Do té situace, kde... zase? To vážně není fér. Tady to je mimochodem těžký pokoj, takže... jako, ale tolik damage jsem dostat neměl. Ale je to tím, že jsem měl ten Polaroid, takže jsem tam běhal, nabíhal, přišel jsem... o 3 srdíčka. A samozřejmě eventuálně, teda ne eventuálně, ale skoro jsem umřel. Tak. Teď tady to, když se zpomalíme, což není zase takový problém samozřejmě, protože když zpomaluje poměrně rád a poměrně často,
Tak tamhle toho jednoho. Tak jo, zabil jsem ho. Ne, teď jsem do něj naběh. Přímo jsem do něj naběh. Sakra. Tři srdíčka. Můžeš mi dát jedno modrý, prosím, teďka aspoň? Prosím, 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 prosím. A vypadá to, že ďábla neporazíme. Ne, zvlášť, když tady trollbomba mě zabije. Shol je... sám o sobě, jako level, je těžký, jako boss fight, tak těžký není. Jo. Většinou vás spíš ale zabije ten samotný level, než cokoliv jiného. Wow. Vážně? Ah, tohle byl hrozný pokoj. Nicméně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit like, jako obvykle. Doufám, že to zase vytáhnete pořádně vysoko, protože se mi to vážně líbí. A děkuji vám, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.